Strana 4 Vize nabízí daňový systém na jednom listu formátu A4. V současné době lidé, kteří chtějí podnikat, by správně měli nastudovat asi takovou hromadu knih, komunikovat nejméně se 4 úřady, vést peněžní deníky, anebo mohou využít služeb účetních firem. Strana 4 Vize nabízí řešení, kdyby podnikatelé nemuseli znát hromadu knih, nemuseli komunikovat s úřady, nemuseli vést peněžní deník, nemuseli využívat služeb účetních firem. Řešení je založeno na používání mobilního telefonu s nahraným státním účetním programem a jednom listu formátu A4, na kterém je vysvětleno, jak účetní program používat. V dnešní době lidé běžně používají mobilní telefony pro provádění bankovních operací. Pokud je možné mobilem provádět bankovní operace, je jistě možné provádět také operace účetní. Strana 4 Vize nabízí také 4 reformy. Za prvé spravedlivá důchodová reforma. Máme detailně vypracované řešení důchodové reformy, které je sociálně citlivé, schválení ještě letos. Za druhé sociální reforma. Na podporu pracujících rodičů. Děti jsou investice, která se musí plně zohlednit při odečtu daní. Zabráníme tak nezaviněnému propadání rodičů a jejich rodin do sociální sítě. Komplexní řešení společně s důchodovou reformou umožní do 5 let zdvojnásobit porodnost. Za třetí reforma sociálně neintegrovaných skupin obyvatelstva. Jejím cílem je změna postoje rodičů k vlastním dětem. Ty již nesmí být pouhým zdrojem peněz bez ohledu na jejich potřeby. Za čtvrté, reforma imigrační politiky má za cíl ekonomický a společenský prospěch pro migranty i pro hostitelský stát.